Dobrý den, vítejte u poslechu dalšího dílu podcastu Co ty a reality. Do dnešního dílu jsem si pozval Jardu Blaška. Ahoj, Jardo. Ahoj. Jardo, my se neznáme moc dlouho zatím. Párkrát jsme se potkali někde a tak. Tak my se takhle známe se už dlouho. V podstatě. Dlouho, vlastně o pár let. No, v podstatě dlouho, že jsme studovali spolu. studovali jsme licenci brankářskou B a i A spolu, že jo? B i A? No, obě dvě. Takže se známe strašně dlouho. Takže to už je vlastně dlouho. Tak. Zeptám se tě, máme tady podcast teda Co ty a reality, k tomu se dostaneme později a začneme tebou a tvojí fotbalovou kariérou. Ty jsi začal s fotbalem kde, prosím tě? Někde na Moravě? Já jsem narozený v Brně, takže já jsem, nebo nejsem Brňák, ale jsem tam narozený. Žil jsem tam na Moravě v podstatě do svých 12 let a fotbal jsem tam i začal hrát nějakých, samozřejmě fotbal se hrál od mala, ale jako organizovaně, že jsem se někam přihlásil, tak bylo v nějakých 8 letech. To jsme zrovna bydleli s rodičema v Blansku. Mm-hmm. Takže tam jsem začal s fotbalem. Metra Blansko. Metra Blansko. A ty jsi fotbalový brankář? Nebo... No, na začátku jsem nebyl. Na začátku jsi hrál? Na začátku jsem nebyl. Já měl smůlu. Takhle, když jsem tam šel, se přihlásil, mě nenapadlo, že budu chytat. Jo, já jsem chtěl dávat góly. Mm-hmm. Ale po nějaký době to došlo k tomu, protože můj táta byl taky brankář. A chytal tam v té době, nebo už nechytal, ale chytával tam. No a bylo tak jednoduše, mě bylo sděleno, že no hele, táta chytal, tak jdeš chytat taky. Takže jsem prostě byl hozený do vody. Tak jsem měl předurčeno. Ale zase na druhou stranu je tím, že ten táta teda to uměl, tak mě to i naučil. Takže jsem měl dobrý učitele a v podstatě... Jemu vděčím za to třeba, kde jsem. No. Mm-hmm. Takže táta tě učil chytání? Táta mě učil všechny ty základy a pak už samozřejmě už syn vyrostl trošku a už začal být trošku spurnej, tak už si do toho nenechával takhle kecat, ale říkám za to, co mě naučil v mládí jako dítě, tak v podstatě všechno to, co pak se z toho vyvíjí dál, tak to mě naučil on. No. A v kolika letech jsi potom postoupil dál? Ty jsi šel potom rovnou z Blanska už zase, do Sparty? S rodičema do Prahy, táta za prací, dostal byt v Praze a my jsme se vstěhovali, to mě bylo nějakých 12 nebo nějak takhle. A jelikož s tátou pracoval pán, který trénoval ve Slávii žáky, tak jsem jeden den takhle mě vzal táta na trénink a v podstatě jsem skončil ve Slávii, no. Ve Slávii, ale víc si toho odchytal, myslím, ve Spartě potom. No, já jsem ve Slávii prošel veškerou mládeží. Ano. Což teda musím říct, Slávie měla vždycky dobrou mládež, takže jako mě bylo dáno to, že jsem se toho hodně naučil. A v podstatě pak jsem i nastoupil do mužů. S tím, že v podstatě jsem tam měl nějakou smlouvu a na delší dobu a z té smlouvy a z té doby jsem strávil vlastně 90% po hostováních někde, takže jsem byl v Budějovicích, byl jsem na Viktorce Žižkov, byl jsem v Bohemce, byl jsem... To bylo všechno, myslím. Pak jsem byl ve Slávii rok, když se udělal titul, tenkrát 96. a pak mi skončila smlouva, jak jsem odešel do Bohemky. Tam v podstatě za mým životním trenérem Petr Želou, protože ten mě vytáhl ve Slávii do mužů, pak si mě vzal do Bohemky, když jsem končil ve Slávii, no a tím mě pomohl do Sparty vlastně. A tam vlastně v Bohemce, tam se strávil jak dlouho? Když to vezmu celkově, tak já jsem tam byl jeden rok na hostování ze Slávie, to bylo někdy, nevím, Bohemka vlastně se stoupila, no a pak jsem tam přestoupil už jako jak se říká, natvrdo, jsem tam přestoupil a strávil jsem tam 3 roky. 3 roky. Já vím, že jsi v tvé knížce, co jsi napsal o své kariéře, tak jsi psal, jako, jaký zajímavý léta v té Bohemce byly. A mi tam byl nějaký příběh, že... Tam bylo, v Bohemce bylo skvělý to, že... Nebo skvělý, já si myslím, že Bohemka je... Nebo na té bázi pracuje do dneška, jo. Protože Bohemka není velký jako velkoklub, jako Sparta, Slávie, ale zakládá si prostě na takovým, jako, to zní jako kliše, že to je jako rodina.
Ne, tak Bohemka, říkám, že to zní jak kliše, ale Bohemka prostě byla takový rodinný klub v podstatě, nebo ještě je pořád. Je to takový prostě... Já si myslím, že kdo přijde do Bohemky, tak mu to tam nějakým způsobem přiroste k srdci, jo, protože jasně. To prostě tak je tam. Jo, a my jsme tam tenkrát, já si myslím, že jsme tam tenkrát udělali takovou partu, sice se nám nepodařilo tu ligu zachránit ten rok, co jsem přišel, ale pak jsme hráli 2 roky druhou ligu, na což vzpomínám na skvělý zájezdy na Moravu severní, kde jsem si připadal jako, že tam snad i bydlíme. Já nevím, kolik tam bylo klubů takhle z této severní Moravy v té druhé lize tenkrát, ale nebo celkově z Moravy tam hrozně moc, jo, takže my jsme furt cestovali. Ale bylo to skvělý, parta lidí se tam sešla dobrá a v podstatě se nám podařilo to za 2 roky vrátit zpátky do ligy. A pak vlastně tvoje kariéra postupovala výš a výš a dostal se do Sparty. Výš a výš, postupovala do Sparty, no. V roce 2000 vlastně, nebo jo, 2000 to bylo. To, no, to bylo před chvilkou. No, no hele, ono to, jako, to letí. Ono to letí, jako to, to není jako, já si teďko říkám, tyjo, ještě mám, tak já nevím, já se na nepočítám, že se dožiju 100 let, jo, ale třeba, že už mám tu druhou půlku života teď, jo. Už si žiju. A říkám, to je strašný, nedávno mě bylo, tady jsem se přistěhoval do Prahy. No to bude za chvíli, jestli to můžu prozradit, tak 50 za 2 roky, za rok? Prosím tě, letos mě bude 49 v prosinci a za rok mě bude 50. Pojedu 6. gumy. To bude nějaká velká oslava určitě. Já ti ani nevím, ale já neplánuju tohle, nevím. Nevím, co bude vůbec. Hele, já se snažím, já nevím, co bude za týden. Jo? A u fotbalu to víš, že u fotbalu jako si jako něco plánovat je jako složitý. Je to pravda. A jak vzpomínáš na Spartu jako celkově? Na ten tým? Já jenom dobrým na Spartu. Samozřejmě nebylo to bez mráčku, že jo? Ale, to nikde asi. Ale vzpomínám na Spartu rád, chodím na ní do dneška, chodím jak na fotbal, na hokej, cokoliv je Sparta, prostě na to chodím, jo? Nebo to mě zajímá a v podstatě jediný co mě, a to bych neřekl trápí, nebo, ale co mě mrzí trošku, že prostě tam, že tam prostě třeba nemůžu pracovat, jo. U dětí, nebo někde prostě. A potom se vrátíme, nebo dostaneme se do současnosti. Ty jsi pokusil, nebo byl jsi chvíli vlastně v zahraničí. Kde to bylo? V Norimberku. Jak na to vzpomínáš? Tam se byl jak dlouho? Rok? 2? Rok. Měl jsem smlouvu na 2 roky. Bohužel se stalo to, že po roce klub sestoupil z Bundesligy. A tam to funguje tak, že když klub spadne, tak v podstatě všecko se krátí o polovinu, jak příjmy, tak pak ty výdaje na ty hráče. A hlavně je tam to, že oni se můžou do nějakého datumu, já si myslím, že to bylo do, teď nevím, do kolikátého června, bych kecal, tak v podstatě se můžou rozhodnout, jestli si toho hráče nechají nebo nenechají. A když ne, tak prostě já jsem podepisoval smlouvu na Bundesligu, takže oni ti řeknou, hele, my tě nechceme tě platit dál, ani jakoby v té druhé lize, seš pro nás, nevím, seš špatnej, nebo seš drahej, nebo něco. A v podstatě seš volný hráč, takže já jsem se tenkrát po tom roce zase vracel zpátky do Sparty. No. A tam jsi nějaký čas trávil ještě? Tam jsi chytal chvíli? Ve Spartě? No. Já jsem ve Spartě končil 2011, myslím. 2011 a pak jsi ještě teda skočil do Jihlavy na chvíli. No na chvíli, to je člověče na 4 roky skoro. Roky. No. Já jsem končil, kdy 42 mi bylo a nějaký ten měsíc, tak jsem končil. A vlastně ještě jsem tam pak byl v Jihlavě, jestli rok. Trénoval jako trenér. Já už v podstatě, když jsem končil, tak jsem byl už i trenér. Jo. Měl jsem na starosti kluky v Ačku, brankaře. Já už jsem pak nechytal, chytal Honza Hanuš a já jsem byl, no, jakoby jsem ukryl záda. Takže kluci z Ačka, z Bčka jsem je měl na starost. No a pak jsem přešel jako úplně tak nějak v návaznosti jsem přešel na trenéra. To jsem tam byl nějakou chvíli, pak mě bylo ukončeno, takže jsem se vlastně odebral zpátky do Prahy, nebo respektive na Slapy, vlastně do Prahy.
Na Slepy až později, to bylo až po... Až později. Jasně. Pak jsi dělal licence, nebo mezi tím Bčko a Ačko to jsme dělali spolu. A teď vlastně už se věnuješ pouze trenéřině teda? Nebo ještě teď, chytáš aktivně? Chytal jsem ještě loni, ale bohužel někdy v říjnu to chytal jsem pražský přebor za Újezd nad Lesy. Ale v říjnu vlastně byl poslední zápas, pak to všechno zavřeli a tady ty nižší soutěže vlastně nepustili do, až teďko se to hraje vlastně. No a já jsem po té době prostě strašně dlouhý, už se mi nechtělo. Já si nepřipadám jako fyzicky nějak jako extra opotřebovaný nebo to, ale prostě nechtělo se mi už, protože je to jako krajský přebor a na to člověk nemůže jít úplně z voleje. Jo. A mě už se nechtělo znova začít jako trénovat, protože samozřejmě já nevím jak ty, ale já jsem si, teď nevím kdy to bylo, si někdy v zimě jsem si stoup na váhu. Jak jsme leželi doma na ten, jak byl covid, všechno zavřený, všichni doma, nic se nedělo, fotbal se nehrál, tohle, člověk se nehejbal. Já jsem vlez na váhu, já jsem měl 107 kilo. A jsem říkal, ty, to jako, to nejde. A s tím jde ještě chytat, to mám vyzkoušet. No, jako jde s tím chytat, ale ty, kdo tě má zvedat potom. To mám jako spadneš, ale. Jo. A pak tě někdo musí zvednout. Jako. To mám vyzkoušený zjistit. Ne, prostě, takže jsem se vrátil zpátky na těch svých nějakých 100 až 103, aha, protože co jsem skončil, tak jsem prostě těch 10 kilo nabral. Jo, to je, si myslím, že to je normální. Pokud nejste třeba, jak teďko můj kolega, trenér jsem v Ústí, hlavní trenér je David Jarolím a ten je stejný, jako když končil v Hamburku, tak je úplně stejný, jo. Já jsem potkal teď Dana Zítka na jedné akci a ten je taky pořád stejný. No, Dan taky asi, no. Ten, ale on je kolista, jo. On je cyklista. Kole, sorry, kolista. Cyklista. On furt jezdí na kole, jo. Já zase, u mě jízda na kole a plavání patří mezi nejméně oblíbené sporty. My jsme spolu vyhrál nějaký přátelák teď na oslavu 100 let fotbalu a on chytal a ty zákroky prostě v tomhle věku úplně úžasný. No, tak to já taky ještě můžu, já jsem, mně se stalo, jsme byli na soustředění s Ústím, já jsem v Ústí, takhle, to se ještě k tomu dostaneme, já jsem v Ústí teď konc vlastně čerstvě od června, právě s Davidem Jarolímem, který mě naháněl už od zimy, ale nakonec jsme to domluvili tak, že začnu prostě s novou sezónou. Jsi trénoval teda v Bohemce a z Bohemky jsi šel do Ústí? V Bohemce jsem dělal děti, no, tam jsem byl u dětí. Teď jsem normálně klasicky u dospělých. U dospělých v Ústí. No. A po novém roce jsem si začal dělat svoji jako soukromou vlastní akademii brankářskou, že prostě si nevím, třeba ty se můžeš objednat u mě, nebo ne, většinou děti, že na individuální tréninky. Jo, jo. Jo. A to se ti... Měl jsem už i kemp. Že jsi dělal kemp nějaký, účast docela slušná na tom kempu? Na to, že to jsou brankaři, tak prostě já jsem to ani nechtěl dělat v nějakým... tak ty víš, jak fungují hráčský kempy a tohle, že to je hafor dětí. A, ano, ano. Jo, tam je to na množství. No, tam je to na množství. Ale u těch brankařů jako dát dohromady plácnu třeba 15 až 20 brankařů, jo, to už jako není jednoduchý úplně. Jako, jo, já jsem měl teda v Roudnici kemp, kam se mi přihlásilo vlastně 15 kluků a absolvovali jsme ho ve 14, protože ten jeden nedojel. A tak máš první ročník směl, že jo? No. A já si myslím, že ty další ročníky budou nastupovat a že... Mně už teďkonc se stalo v podstatě, já jsem skončil kemp toho 10. A během týdne jsem jim rozesílal rodičům, protože děcka tam dělali nějaký testy a takže jsem rodičům do mailu rozesílal nějaký hodnocení a výsledky těch testů a tak dále. A už mám takovou tu zpětnou vazbu od nich, už mi psali, že my bychom už jako na příští rok doufám, že to bude a tak dále, takže v podstatě si myslím, že když třeba teď před Vánocema to dám jako vánoční dárek, člověk tam bouchne nějakou slevu, tak třeba na Vánoce už to budu mít plný, jo.
To si myslím, no právě, že prvním ročníkem my jsme v Humpolci, tam máme fotbalový kemstán Detecla, teda hráčskej, a začínali jsme prvním ročníkem, naplnili jsme ho teda taky akorát a od té doby to začalo jenom růst a růst a máme čím dál víc poptávek, teď jsme dělali dva turnusy už a ty hráči jsou trošku něco jiný, jo? Ta specifikace brankářská. Víš co, já jsem to nechtěl pojmout, jako ono to můžeš udělat ve více, jo? Ale já jsem to chtěl pojmout tak, aby to těm dětem něco dalo, jo, aby to nebylo prostě jako, já samozřejmě neříkám, že velký akce jsou jako tábory, jo, jo, ale v podstatě, jo, je to takový jako, já nevím, kolik tam je třeba lidí, já jsem měl 4 kluky, jsme byli dohromady 4 na těch 15 dětí, jo, jo, což jako fakt jim nabídneš takový servis, že říkám, pak se nám stalo, že fakt ty rodiče, ty děti, oni si to řekli doma, a prostě ty rodiče, měl jsem na to kladný ohlasy, jakože, že se to těm dětem líbilo, že prostě měli, že to k něčemu bylo, že jim to i něco dalo, že to nebylo jenom, že jsem byl týden někde v Roudnici na táboře, jo, nebo jo, že prostě ty děti psali rodiče, no, ten říká, tohle jsme nikdy nedělali, no, ale tak jsou to, ale tamhle, z Bohemky, z Dukly, odsaď. Jo, takže je to takový, je to příjemný, no, když ta odezva je taková, no. A ten rozdíl práce s mládeží a s dospělejma? Je to velký, jako, to je velký, jako, já jsem třeba teď jako taková vsuvka, já jsem byl u Tomáše, jsem ti říkal, jsem u Tomáše v nějakém podcastu byl a předtím jsme spolu mluvili, on studuje B-licenci. B-licenci, jo. Teď to všude, to tam běží na těch Instagramech, jak on studuje B-licenci a já jsem s ním mluvil a já mu říkám, hele, no a teď stejně pak budeš muset mezi tím, když chceš pak na Ačku, musíš mít praxi nějakou to. Já říkám, no a půjdeš někam k dětem, ne? No ne, já se chci věnovat tomu velkému fotbalu, tomu dospělému a to. Já říkám, ty vole, zkusi to. Jako, to doporučuji, po té mý zkušenosti nějaký tříletý v Bohemce, tak to doporučuji každému, jako aby trénoval chvíli děti. Jasně. Jo, že prostě, jo, něco to má do sebe. Něco to, ten člověk se tam něco naučí. Jo. A ty děti jsou jako, oni jsou fakt jako, to je, každý je jiný. Tak, a to si myslím, že jako, tam musí být obrovský psycholog. No. A samozřejmě musíš umět předat ty zkušenosti těm dětem, jo, to tak. Je velký rozdíl, jo. Tak. Když budeš trénovat chlapy na té úrovni, co trénuješ ty, tak tam už jako... Tam neřešíš něco, že on dělá něco špatně, tak. Nebo samozřejmě, když trénuješ kluky, kterým je 20-19, co přišli z dorostu, tak jako těm to ještě jo, ale pak tam máš už chlapy jako chlapy, s těma už se nebudeš bavit o tom, proč jsi to nepřebral pravačkou a proč jsi to přebral levačkou, ale s těma budeš mluvit o tom, jako proč jsme dneska nevyhráli a proč jako jsme dostali tohohle góla, jo. Přesně tak, no. A u těm dětem tam to musíš vysvětlovat, ukazovat, vysvětlovat a pořád dokola, že jo? Tak, naštěstí ještě spadnu, tak jsem jim to i ukázal. Tak ještě můžeš ukazovat, to je fajn. Co ještě ve fotbale chceš dokázat aktuálně? Jaký máš ještě nějaký cíl jako vůbec? Protože byl jsi v reprezentaci, vyhrál jsi tituly český. Já to řeknu takhle. Já bych chtěl ještě trénovat ligový mužstvo někdy. Uh-huh. Bylo by mi to úplně jedno, ale asi do Slávie bych nemohl. Tak dneska Slávie zrovna hraje... Dneska ne, zítra hrajou. Zítra. Dneska hraje Sparta. Dneska hraje Sparta, zítra Slávie. Vsadil jsem v oboje, že to bude o 2 góly. Jako pro Slávie a pro Spartu, jo? Proti Slávie a proti Spartě. Dobře, a ty se ptám teda na názor aktuální dění a český fotbal. Jestli jsi trošku v obraze, vidíš... No teď jsme v obraze zase od soboty všichni, nebo od neděle. Jo, když jsme viděli Petiček rozočím, od rozočích. A tak zápise je napsáno, že nic špatného neřekl. Ne, neřekl, ale jenom jsem tam byl podívat. No, no a schválně. Ne, mě tohle, jako já to chápu. Takhle, v této době už to nechápu. Jo. Už to fakt nechápu, jako pochopil bych to před 5 lety, před 10 lety, ale v této době, když proběhlo tohleto všechno, jo, tak už to nechápu. Já mám pana Peltu rád, jo, já se s ním můžu bavit, já jsem ho zažil vlastně, když jsem přišel do Sparty, kdy tam byl on jako sportovní ředitel, jo, takže já s ním mám vztahově jako v pohodě, ale
prostě tohle nechápu, že se tohle v této době může stát, jako, že to někoho vůbec napadne, jako se sebrat a jít k rozhodčím jako majitel klubu, nebo majitel, nebo on je majitel. On vlastně. Je majitel klubu, no. No, takže jít k rozhodčím, jim poděkovat třeba, jo, tak to jim mohl poděkovat po zápase, jim podat ruku na hřišti nebo někde, ne? Ono to není jenom takhle vysoký soutěž nebo nejvyšší v České republice, je to divný, že jo? No je to hodně divný, no. Ale v těch nižších soutěžích jako tam asi... Ale nemělo by to nikdo neřeší, jako, ale... takhle, v okresním přeboru bych to neřešil, nebo v krajském, jo. Samozřejmě bych byl s proměnitě nasranej, když bych něco takového viděl, ale jako dobrý, ale na téhle úrovni už. No a to pak vyplývá z toho ostatního okolo, z toho, no. Co se vlastně dělo a co se ještě možná bude dít. Tak jak jsi říkal dříve 10 let zpátky asi no. Klidně, můžeme říct, že to trošku byla jako velká džungle. Ono no. I před ještě pár lety vlastně... V podstatě džungle. To byla vždycky, jo, ale prostě teď se to někam, jako ten celý svět se někam posunuje a prostě pokavať jsem vždycky říkal, když přijdou ty noví mladí, tak ono se něco změní, no, ale tam ještě nepřišel nikdo novej mladý, jo, takže já nevím, co by se tam změnilo, jo. Oni noví mladí moc jako nemají zájem, jako jo, popravdě. Já vedu fotbalový klub v Humpolci no. A vidím to, oni jako tam mladí, já beru mladí 25 do 30 let. No, tak... Oni nemají zájem jakoby vůbec do toho vedení jako chtít jít ani kamkoliv, jako buď do klubu, nebo no. Na okresy, na kraje, kde to začíná, tohle všechno. Nechtějí prostě, mají čas, mají rodiny, mají práci. A no, prostě tak většinou, povětšinou tyhle jsou, to je, já nevím, jestli je to placený. Není to zadarmo. No. To je zadarmo. To je další věc, no, protože teď lidi v podstatě v této době, nebo nejen v této, ale prostě honějí prachy, no, všichni. Já no teda naštěstí, nebo ne naštěstí, já neříkám, že nepotřebuju peníze, ale už nejsem ten, jako, že by to pro mě bylo v životě strašně důležitý úplně. Jasně. Spíš práce, která tě baví, chceš jí dělat? No, já si chci vydělat na jídlo, na pití a na složenky. Jasně. Jo. Já jsem v podstatě za svůj život jsem měl nějaký jako závazky, jako hypotéky a takovýhle. A to jsem prostě před nějakýma 2 lety všecko svouknul, doplatil, zaplatil, říkám, už nechci nic, chci mít normálně jako život, jako chci si užívat, ale žít normálně, život. Jako nechci platit 2 hypotéky, 3 leasingy a já nevím co všechno a do 60 se honit jako blbec, jo. Jasně. Což teď nevím, jestli úplně, až to uslyší moje přítelkyně, tak jestli bude úplně z toho nadšená, ale protože ona chudák prostě, nebo chudák, to ne je chudák, ale ona má hodně práce teď, jo, protože má nějaký závazky a prostě musí. Ale dělá něco, co jí baví, jo, takže naštěstí je to dobrý. Jasný. Zeptám se teda ještě k tomu fotbalu a k tomu českému fotbalu. Teď se změnilo teda vedení na Fatscheru, jsou tam nějaké změny, které si myslím, že by mohly být jako směřovány lepším směrem. No, a co, jaký názor má Jakub Blažek? Klidně by to mohlo být víc, jo, ale zase... jsou tam třeba kluci, podle mýho názoru, jsou tam kluci, který, myslím tím ty trenéry, který tam působí už delší dobu, a je Honza Suchopárek, Karel Poborský dělá ty akademie, Petr Kouba, známe oba, jasně, že jo? Jasně. Dělali jsme u něj oba, jsme u něj dělali licenci. Takže jako zase si nemyslím, že by tyhle ty kluky někdo měl vzít a vyházet od tam, jo. Protože mají za sebou nějakou práci, mají nějaký výsledky taky a ale říkám, tam je spíš se jedná o ty, nebo z mýho pohledu, o ty lidi, který tam byli spíš kvůli tomu, že bylo blízko k penězům. Jasně. Jo, že tam byla nějaká ta možnost, pro cash, já nevím, kdo tam byl tady z těchto těch kauzách, který proběhly vlastně
Nemusím úplně jmenovat, člověk, ale moje média to vyndá. Se člověk jako diví, jak někdo může mít bezhednou kreditní kartu, jako jo. A pak zjistí potom, že tam je, já nevím, kolik, trojka díra, jako úplně v klidu, jo. Tak on celý fačer pracuje prostě přes miliardu s penězma. No, to je další věc, potom, no. To je další věc, že prostě tam se to ztratí. Tam se to ztratí. No ale právě teď, jako, když se tady o tom budeme bavit, tak se bavíme, tam se to ztratí, ale nemělo by. Jo. Přesně, no. Pak zjistíš, že v jakém stavu je mládež, česká, fotbalová. Reprezentace? Když půjdeme k reprezentaci, celkově. Já myslím, jakoby celkově mládež. Takhle, to je, mládež je vždycky s nějakým odstupem, obrazem toho, co bylo předtím. Ano. Jo? Takže jak se ta mládež vychovávala, vedla a tak dále se vedla. Já nevím, plácnu teď před 5, před 10 lety, tak to máme teďko. Teď je ten důsledek podstatě, toho, nebo ten výsledek toho. Výsledek toho, jak to bylo předtím, jo. A já si myslím, že kdo to vidí, tak nemůže být úplně jako z toho nadšenej, jo. Protože v podstatě český fotbal jde takhle pomalu, jo, pomalu dolů. Výkonnostně, ale no, ono to je o těch malých úrovních. A to pak, když to člověk vidí u té mládeže, tak byl jsem tam, takže se člověk setká s tím, že hele, no on trenér teda dneska na nás křičel, jo, a oni teda kluci z toho byli úplně. A teď já na toho kluka koukám a říkám mu, poslouchej mě, buď rád, že na tebe trenér křičí, nebo na vás. Protože až to nebude dělat, tak jste mu úplně fuk, úplně jedno jste mu. Sice třeba dělá, nevím, choďte po rukou a bude mu to jedno. Jo? To, že na vás zvýší hlas a to, že vám za něco vynadá, tak je, to není jako proto, aby on vás schazoval nebo to, ale proto, aby vy jste si to uvědomili, že něco děláte blbě, že byste v něčem měli přidat. Jasně, a tak dále. Jo. Ale až se s váma přestane bavit, úplně, s tebou, tak ho nezajímáte. Jste úplně. To už jste úplně odepsaný. Jelikož jsme v podcastu Co ty a reality, přeskočím trošku k těm realitám, tak jaký ty máš vztah vlastně k nemovitostem, k realitám, jak jsi hledal třeba svoje první bydlení vůbec? Ty jsi bydlel s rodičema v Praze? Já ti to řeknu takhle. Do nějakého věku jsem bydlel s rodičema, pak jsem poznal svoji bývalou manželku, která v té době bydlela garzonka v Bohnicích. Takže jsem bydlel 3 dny u ní, 4 dny doma, 4 dny u ní, 3 dny doma a tak dále. No a pak jsem šel hrát do Budějovic. Ze Slávy na hostování jsem šel hrát do Budějovic ligu. No tam jsem měl zase garzonku já. No a tam už jsme se nějak tak sestěhovali, že jsme byli spolu. No a vracel jsem se z Budějovic, takže to máš, když to řeknu. První do Budějovic. Jo. Jasně. A vracíš se z Budějovic. Ano. Do Viktorky Žižkov. Do Prahy, přijdeš tam a oni řeknou, tady máš, potřebuješ bydlet, jo, potřebuji bydlet. Tam se nám vlastně na Viktorce jsem se oženil a narodil se nám syn. Jo, takže to bylo druhý. Pak jsme skončili po roce ve Viktorce na hostování, a šel jsem do Bohemky. Takže tam jsem bydlel pak v Hostivaři, 2+KK, třetí. Po roce, všechno byly podnájmy. A po roce jsem vlastně se vrátil zpátky do Slávie a dostal jsem další, ale to už byl větší, protože jsem chtěl větší byt, to už byl 3-pokojovej. To jsi řekl, jakoby vedení Slávie? Ne, tak bydlení. To byla nějaká možnost, kterou jsem jako dostal nabídku, tak jsem to vzal, tam bydleli, to bylo ve Vysočanech na Podvinném mlýně a tam bydleli v prostatě v jednom paneláku Slávisti a v druhém vedle Spartani všichni. Jo. Tam měli byty. Aha. Jo. Takže jakoby klub se takže tam jsem dostal nabídku. No, tam jsem byl zase do té doby, než jsem končil ve Slávii. No a vlastně i v té době moje máma, protože s tátou už nebyli, takže moje máma měla byt, který řekla, že když se rozváděli, že bude napsaný, ať ho napíš, že se ho napíšou na mě. Aha. Mě chlupech. A já jsem šel do Sparty, teda do Bohemky po druhý. Tam jsem se stěhoval dokonce 2x. Takže to už jsme asi na 6 nebo 7. Asi 6. 6. No.
No, takhle, takže do Bohemky, tam jsme dvakrát, no a přišlo, vlastně šel jsem do Sparty. A to mě bylo kolik? Rok 2028? 7-8, no. No, tak jsem šel do Sparty a tenkrát si přesně pamatuju, když mi pan Pelta říkal, prostě to je v pohodě, vybereš si nějaký byt a tohleto, nějaký podnájem, všecko v pohodě. Já říkám, pane Pelta, ale já jsem si našel byt už jako, že bych si ho koupil. Mm. Jo. To byl vlastně v tý, po těch 7 nebo 8 stěhováních. Aha. Jo. To si totiž oni si všichni myslej. Včetně, když jsem, to bylo ze strany manželky rodina, oni si všichni myslej, že když člověk hraje fotbal, ano. Jo, a hraje třeba za Bohemku, za Viktorku, za tohleto, takže prostě jde a koupí si jen tak, jako když jde pro brambory, si koupí byt. Máš dost peněz, že jo, velký no, platy a tak. No, jasně, no, jasně. No, takže tohle. No a já jsem vlastně se k tomu dostal, až když jsem přestoupil do té Sparty, kde doopravdy se dají vydělat peníze nějaký. Jo. Sice to není taky jako venku, ale jako dá se tam něco vydělat. No a já jsem řekl, že nechci podnájem, ale že chci jako už si koupit byt. Aha. No a to jsem si vlastně, měl jsem peníze nějaký a bral jsem si hypotéku. A vybral jsem si byt, ale teď za boha si nespomenu, přes někoho to bylo. Jo, já jsem měl manažera Pasku a on měl člověka, který se o mě staral tam, taky pan Řehák, a ten mi dohodil nějakou svoji známou, ano. realitní makléřku zřejmě, a hledali jsme. Uh-huh. A já jsem asi tak bajvoko věděl, kde chci bejt. Jo? Samozřejmě bylo to. A nakonec jsme teda našli Praha 5, Motol. Uh-huh. Uh-huh. Tenkrát úplně první barák nový postavený pod Homolkou. Teď je tam nějaká ta císařka nebo něco takového tam postavený úplně. Tam to, jako se to rozšiřuje hrozně. No. Ale tenkrát tenhle ten barák byl úplně první, který tam stál. Naproti škole to bylo, takhle vpravo nahoře byla Homolka, nemocnice. A tenkrát jsme kupovali byt, byl to, jak jsem říkal, ještě dvoupodlažní. Mezonet. Mezonet, nějakých 130 metrů oblitní plochy, čtyřpokojový, krásný byt. Tenkrát jsme ho koupili, to klidně můžu říct. Za kolik? Čověče, byla tam v tom cena kuchyně ještě nějaká, jakoby, že ti přidali něco, tak nějakých 4 miliony 250. A to byl ten rok 2000? No. 2000. 2000-2001, no. Mm-hmm. 4 miliony 250. Mm-hmm. Po 12 letech, když jsme se odstěhovávali a prodávali ho, tak jsme ho prodali asi za 7200 nebo tak. No. Dneska by stál ještě víc. Dneska by stál tak 10, si myslím, tam. Možná víc. To na tu dobu asi ta cena byla jako docela vysoká, ne? Jo, jako tak za 12 let je skoro jednou tolik, jako to. Ale že tenkrát, víš, ty 4200 nebo kolik stál? No, to se tak, já to říkal jsem jako... si, tenkrát jsem si bral, kolik jsem si bral? 1,5 jsem si bral hypotéku. Jo, jo. Na to. Mm-hmm. A ten byt jste potom prodali? Byt jsme, no, po těch 12 letech. A šli jste nějak do nějakého domku nebo zase byt? No, to si ti teď řeknu, já když to řeknu hodně slušně, tak to tak byla slušně. Největší neuvážená hloupost v mém životě, aha. co se týče realit. Jo. Protože my jsme si ještě někdy, synovi byl rok, ještě ani možná ne, tak jsme přišli přes kamaráda na Slapech, jsme si koupili chajdu s pozemkem. Aha. Od kamaráda, který jich tam měl 4 na jednom pozemku, to rozparceloval a jednu nám nechal prodat. Jasně. No a takže my jsme bydleli v bytě v Praze a o víkendech, nebo když bylo prázdniny, tak jsme trávili tam na Slapech. Na Slapech. Po nějaký době jsme to zbourali, postavili jsme zděný domek, a tak dál, a tak dál. No a já jsem právě s tím bytem, který jsem prodal, protože to jsou takové věci, které prostě něco se událo, bleble. No a já bych se nestěhoval, jo. Ale prostě vyšel jsem vstříc svojí ženě a
svojí rodině a tak dále. No a pořídili jsme si, prodali jsme byt a pořídili jsme si domek v Jinočanech. Uh-huh. Což je Praha západ, to je? Jinočany? Jo, Praha západ, myslím. Ořech a tak dále. Uh-huh. No a domek. Já jsem po nějaký době zjistil, že se mi tam za prvý vůbec nelíbí, a za druhý si posekal u domku a jel si sekat na chatu. Jo, no jo? Jasně, jo, jo. Já říkám, ty vedi, to je blbost úplná. Jenomže v té době, jak člověk prostě nějakým způsobem chce, to řeknu jednoduše, mít doma klid, jo, mm-hmm. tak prostě jsem do toho šel a samozřejmě po nějaký době jsem zjistil, že to není dobře. Mm-hmm. Jo? A že v podstatě tak pak už to plynulo dál a dál. Domů už naštěstí nemáme, to jsme prodali, rozdělili se a tak dále, takže... No a nákup a prodej toho třeba toho bytu bylo přes realitní kancelář? Kterýho, myslíš? Toho bytu, jak si prodal za 7 nebo... To pak to? Už jsem měl, když jsem ho prodával, ano. Tak jsem měl, to byl Pamráz, to byla od Český spořitelný, já nevím, jestli vy se znáte mezi sebou nějaký ty realitky. Ale realitní kancelář je hodně. Takže jo, ale tohle byl, já jsem na toho pána přišel, v podstatě, protože u nás v domě, v tom bytě, když jsem byl v tom Motole, uh-huh. tak tam bydlel syn Jirky Holečka, uh-huh. brankaře, hokejovýho, jasně. syn. Ano. No a on měl realitku, potom jsem zjistil. Uh-huh. My jsme se někde potkali a říkal, já to prodávám. No tak se zastavte, ne? A to, když jsme v jednom baráku a to. No dobrý, no, takže to. No a je vlastně od něj člověk mi s tím pomáhal. Jo. Jo. A skoupí taky potom toho domku? A skoupí toho domku... A potom jste se vybrali běžně na internetu. Ne, to bylo zase jinak. To bylo zase jinak. To je taková story okolo toho. Já mám kamarádku, která mě požádala v té době. Říká, ty hele, mohl by si přijít, tady je den otevřených dveří na tom, to, protože to byl nějaký komplex. Uh-huh. Jo, tak domků a tohodle. A byla tam nějaká první etapa dodělaná a tohle. Uh-huh. Mohl by si přijít o víkendu den otevřených dveří, jakože bys... Jako obličej. Tam, je to pro moji známou nebo pro moje známý a tohle to přijdeš. Tam. Já říkám, hele, Moni, to je samozřejmě. No, no a říkám, a vzal jsem sebou rodinu. Uh-huh. Manželku tenkrát ještě a děti a tak jsme šli a teď tam ty barák už dostavěný jeden a tohleto. Tam procházíme a říkám, no je to hezký. A... No a jim se tam nějak zalíbilo. Hmm. A jelikož to bylo přímo jakoby ten developer, jo, takže to už jsem neřešil s žádnou realitkou, s nikým, ale přímo s tím, co to stavěli a prodali, jo, že tam už tam nebylo potřeba nějakýho makléře nebo realitku k tomuhle. Jo. I jsem dostal slušnou cenu, si myslím, a no, a dopadlo to tak a pak to dopadlo jinak. No. Jo. A ten prodej potom? Ten si... Jo, tak to už dělal zase znovu, to jsem se zase obrátil znovu na toho pana Mráze, ano. Jak jsem říkal, od toho pana Holečka, který normálně jako fungoval, měli furt tu realitku a pomohl mi s prodejem. A já si myslím, že byl jsem, jako jsem s ním vždycky jsem s ním byl spokojený. Uh-huh. Jo, že ten člověk, jako, že všechno bylo v pohodě, vždycky všechno, takový ty, jak fungují ty úschovy a takovýhle ty kraviny. Jasně. Jo, že prostě všechno bylo vždycky jako dobře připravený a v podstatě i ty kupce on sehnal jakoby, dá se říct, rychle. Mm-hmm. Jo, že člověk nečekal třeba rok, dva, nebo... Takže jsi se vlastně vrátil k člověku, kterýmu si důvěřoval a měl si s ním zkušenost. No, v podstatě takže... i teď, když se mi něco jsem potřeboval možná i poradit, nebo jasně. když třeba, nevím, moje dcera něco scháněla, nebo někdo známej, nebo to, tak jsem je obracel tady na tohodle. Aha. To je super, ty máš že se dalo říct jako svého makléře na... Ne, to ne, jako samozřejmě, když přijde věc, že budu se chtít něco prodat, nebo něco koupit, tak vím, že můžu zvednout telefon a tohohle člověka jako se zeptá, hele, nemáte tohle, nebo chtěl bych tohle za tolik prodat, nebo tolik, za tolik a tolik koupit. Jasně. Zeptám se ještě teda otázku na aktuální realitní trh.
Sleduješ, nesleduješ, hele, jako, projde to kolem tebe? V médiích sleduju, toho nesled, tak jako vím, že je všechno drahý teď. No. Jako, že všechno stoupá na ceně. Jo? Mm-hmm. A jako kdy to skončí, nebo jestli to skončí. Já si myslím, že jsou lokality, kde to neskončí nikdy. Mm. Kde to neskončí nikdy. A i kdyby se stalo cokoliv, jakýkoliv propad nebo něco, tak prostě v těch lokalitách si to bude držet tu svoji cenu neustále. Hmm. Zase v dobách, kdy to poroste, tak to poroste, ale nikdy to prostě nespadne pod tu svoji cenu, kterou si to drží stabilně. Samozřejmě byla 2.8 byla krize. 2.8 až 2.12. 2.8 a já si myslím, že třeba v centru Prahy se jako, když tam někdo měl nemovitost nebo nemovitosti, tak a prodával je, nebo tak v podstatě ani necítil, jestli je nějaká krize nebo není krize. V té době asi moc ne, tam spíš maximálně, jo. Že aktuálně v té době nebyl třeba kupec a ta cena těch nemovitostí v centru Prahy nikdy zásadně neklesla, ani v té nejvyšší, jak se říkalo, krizi v uvozovkách, tak nejvíc na to doplatili paneláky na okraji města, na okraji Prahy, kde já si pamatuju rok 2006 jsme prodávali, to ještě bylo jako nemovitosti stoupaly, tak jsme prodávali panelák na Praze na Praze 4 za nějaký 3 miliony 500 a říkali jsme si, jak je to drahý. Jako byt v paneláku. Byt v paneláku. Mm. Pak ta cena v těch letech 2008 až 2014 nebo 2013 klesla a prodávaly se paneláky třeba za 2 miliony 400, nebo za 2,5. Mm. A dneska je panelák přes 5 milionů a vůbec ho nemůže sehnat ani. No. Já třeba, když to člověk teďko sleduje, tak jako děti, já jsem jako, kdo bude chtít žít v Praze, jak to udělá? No. Jo. Když nebude mít slušnou práci, ano. Myslím tím, že si nevydělá třeba, OK, tak daj dohromady, teď plácnu třeba 70 tisíc za měsíc, nebo 80. A to už musí nějaký rok pracovat a ne být jako, že přijdu ze školy, no, že jo? No, daj tohleto dohromady, no tak OK, tak budou někde, vezmou si svoje a nevím, tu 15-20 měsíčně oželej, jo, že to daj do té hypotéky. Mhm. Tak jako myslím, to si dovedu představit, ale kdo tohle to má? A to jim stačit nebude ani, jo? No. Dneska. Protože aby byla splátka kolem 20 tisíc, tak to je hypotéka tak na 5 milionů. Jo? Maximálně. Mm. A sežím tady nějaký byt za 5 milionů. No to asi, jako to by musel člověk, nevím, asi hledat, hodně hledat. Mm. Asi by sehnal, ale hodně hledat. A jako já to vidím třeba na svých dětech, jako oni jsou takový bezstarostní, já si říkám, tyve, já jsem od 18 let nebo od 19 jsem bydlel sám jsem se o sebe staral, jo, tak jim dáš nějaký, do té doby jim dáš nějaký servis, a pak zjistíš, že jim bude 30, oni by ho potřebovali furt ten servis, jo, za chvíli, jo. Říkám, to nejde. Tak holce, tyhle ty lidi budou muset bydlet někde za Prahou. A nebo to zase budou líní na to dojížděli ty Prahy, víš? Oni jsou, jo, ale jako tak kde chtějí bydlet? Huh? Jako pronájme? Jako že rodič, jako rodič, samozřejmě pomůžete tam? Já jsem jim to říkal, já jim pomůžu, můžete bydlet u mě, můžete bydlet na chalupě, můžete bydlet tady, jo, ale jako až se budete chtít vzít, nebo až budete něco to, říkám, to už jste sami na sami, jako co chcete? Dostali jste všechno? Může, jak dceři, tak synovi říkám, vždycky jsem říkal, hele, když tak bydlíš pod nájmu, jsi s někým, se rozejdeš, říkám, domů přijď kdykoliv. Pod nájem pustíš a můžeš říkám, domů. Říkám, přijď kdykoliv domů. Tady můžeš bejt. Říkám, akorát chci, abys něco dělal a abys přispěl. Hmm. Ale můžeš tady bejt. Koukám na čas. Máme za sebou 45 minut. Takže končíme, jo. Pěkného rozhovoru. Jestli se chceš na něco zeptat i mě, jestli tě něco třeba zajímá, rád zodpovím. Čověče, teď nevím. Za kolik jsou nemovitosti na Praze 1? Hele, to záleží na... Na adrese. Přesně na té adrese. Na adrese. A my jsme tady prodali. Tak třeba, když neřeknu, v Dlouhý. V Dlouhý ulici. A teď zase musíme jít do detailu trošku, jak velký... 80 metrů. 80 metrů čtverečních.
Tak já jenom rekonstrukce, všecko je hotový. Chci zrekonstruovaný 80-metrový byt v dlouhý. Chceš ho prodat nebo koupit? V prvním patře koupit. Chceš ho koupit, no. Koupit. Tak si... Za kolik mi ho nabídneš? Tak si připrav hodně peněz. To je no pak... Hele, je to... 200 za metr. Strašně individuální. My jsme na Praze 1 prodali nedávno za 270 tisíc za metr a já každému dneska říkám, čemu hodně majitelé se mi ptají, za kolik maximálně můžu prodat? Aha. A já říkám, hele, nevím, protože tu cenu neurčím já, ale určí trh. To znamená, trh, musíme zkusit maximum a my zjistíme, jestli ten trh to unese nebo ne. Aha. To znamená, že se budeš pohybovat přes 200 tisíc za metr už. Aha. A budeš rád, že něco seženeš vůbec, protože teď se moc neprodává v těchto těch lokalitách. Každý to drží a pořád spekuluje na růst ceny. Hele, no... Já dobře. Přesně tak. Takže já ti moc děkuju, že jsi byl hostem dnešního podcastu a přeju ti do života hlavně to zdraví. Já děkuju za pozvání a je se fajn. Těším se někdy zase. Ahoj. Čau, čau. Doposlouchali jste další díl podcastu Co ty a reality a já se těším někdy příště naslyšenou, nashledanou.